Ani už odmala, strašně. Tady utvořte mezeru, tady se dotajíte, tady se rozdělte, tak. Mezerka, jo, mezerka. A teď, já s Ondrou budu mít tuhle půlku, Ondřík. A Luky s Chrisem budu mít vás. A zkusíme si, kdo je větší banku New Element. Největší elementa. Největší elementa. Tak co? Takže, a šukal jsem na vás, zařvěte, co nejvíc můžete. 3, 2, 1! Slyšeli jsme. Ukažte se. Tak ukážeme, co víme. 3, 2, 1! Víš, co si myslím, já, Vojto? Co? Já si myslím, že každý element je stejně skvělý. Tak to zkusíme dohromady. Takže 3, 2, 1! Všechny jsou jedné, všechny jsme pasují, a co nám chce, když je to blíž, s tou máme výjimky, a tam výjimky.